První květen se v Bučovicích na náměstí Svobody nesl ve znamení oslav. Ty pořádalo město Bučovice ve spolupráci s agenturou Smíchu a zábavy. Již od 9 hodin vítalo účastníky duo Mira Band a prodejní stánky. Po půl hodině přivítal občany na slavnostech starosta Bučovic Jiří Horák. 1. máj byl v českých zemích slaven už od středověku. Stavili se máje, dělali se různé veselice, oslavy a slavil se příchod jara. Od 19. století se pak slaví svátek práce jako připomínka boje dělníků za zlepšení jejich pracovních podmínek. A samozřejmě od té doby, co Karel Hynek Mácha napsal báseň Máj, je 1. máj i svátkem zamilovaných. Tímto bych chtěl připomenout všem mužům jejich dnešní povinnost, aby políbili své drahé polovičky pod rozkvetlou třešní, jestli už teda všechny neodkvetly. Dámy a pánové, počasí máme nádherné, já vám všem přeju, abyste si dnešní 1. máj dobře užili, takže 1. máj krásný vám všem. Po slovu starosty se již rozproudilo prvomájové veselí. Pódiu se představila základní umělecká škola Artura Nikyše Bučovice s minibandem pod vedením Lukáše Soldána a solistů. Po dalším vstupu minibandu se představily mažoretky umělecké školy. A tančilo se dál, nejprve v podání tanečního kroužku Domu dětí a mládeže. Své mladší kolegy pak přivítali již zkušenější tanečníci ze skupiny Enjoy. Programu nechyběl jak sólový zpěv, tak i sborový. Nejprve se představili zpěváci Domu dětí a mládeže a poté skupina zpívánky z přístavu. Postupně se prvomájové oslavy blížily do finále. To se na náměstí představila cymbálová muzika Cimbaho ze Zušky společně se souborem Křižanovánek. Lidové písně v podání dětí vystřídal soubor Chasa ze Ždánic s cymbálovou muzikou Hradisko. Slavnostní dopoledne završil vystoupením jazzový a swingový zpěvák, český Sinatra Laďa Kerndl. A protože byl 1. máj, nemohli chybět kolotoče a jiné atrakce.
Součástí oslav byla i přehlídka historických vozidel pořádaná automotoklubem Bučovice. Na ploše mezi náměstím Svobody a státním zámkem si návštěvníci mohli prohlédnout různé dopravní prostředky od přelomu 19. až po konec 20. století. Nechyběly oblíbené velorexy, škodovky či Tatry domácí automobilové produkce. Mezi vystavenými exponáty se objevily i zahraniční vozidla v čele s Trabantem. Zkrátka nepřišli ani příznivci motocyklů. Přehlídka byla zastoupena od kozího dechu přes javy až po americké stroje. Vše pak končilo spanilou jízdou.